Takže čau. Já vás vítám u dalšího ASMR videa. Dneska si zahrajeme Valorant, protože poslední dobou to celkem hraju. A ještě si tady stíším zvuk. A můžeme i na to. Opět vím, že jsem se dlouho neozval. Vím, že jsem sliboval, že budu točit více, ale zrovna v tu dobu, kdy jsem to slíbil, tak mě celkově přestali bavit. Takže jsem se k tomu nějak vrátil a uvidíme, jak to bude teďko. Každopádně chuť jsem opět dostal, viděl jsem super pozitivní reakce a dokonce zdravím, teď si nemůžu vzpomenout na jméno, to se omlouvám, ale jeden člověk mi tam psal celkem často, jestli budu točit ještě videa a jestli budu pokračovat, tak doufám, že jsem mu udělal radost a bude se dále dívat. Tak. Tady máme sovu. OK. Celkem se mi daří teď. A škoda. No, každopádně skiny nemám. Mám to jenom nějaký knife z Battle Passu. A zbytek skinů, co mám, tak se mi absolutně nelíbí. A asi ani nemám v plánu si nějaké koupit. Protože už nějak přišlo dávat peníze do her. Ale přece jenom za to jenom skiny, že jo? Každopádně, pokud právě ty se teď díváš na tohle video, tak mi napiš dolů, jak se ti daří. A co právě třeba teď hraješ ty v tuhle chvíli. Aby pravdu řekl, tak poslední dobou mám radši CSK, ale hrál jsem to až tak moc, co vyšla CS2, že jsem se jednoduše nasral. A teď si radši zapnu Valorant. Takže už to moc nehraju, ale kdybyste chtěli, tak bych mohl zkusit natočit nějaké video z CSK. A uvidíme, co z toho vznikne. Ajajaj. To měl být kill. Každopádně chtěl jsem si zahrát kompet normálně, ale už je celkem pozdě večer. No, večer, spíše noc. A nevím, jestli bych chtěl hrát tak dlouhou hru. Průměrná hra trvá tak 30 až 40 minut. A to bych se asi nedokázal tak moc soustředit celou dobu. Už potřebuju Vandala. Je pravda, že někdy ten kart je nejlepší, ale Vandal je Vandal. Ajajaj. No, zkusím najít s ultinou. Ajajaj. To je škoda. Snažím se teď najít četku, i když jsem si řekl, že četka je pro trošku slabší jedince a jak to říct slušně, takže ček se rozumíme, pokud hrajete Valorant. Ale většinou hraju Keja a ten mě přestal bavit, protože za něho nemůžu moc potat. Je to takový safe, prostě agent.
Moc jsem se ještě nenaučil ty mechaniky. A je takový... Časem vás omrzí. Každopádně doufám, že se máte fajn. A užíváte si už konečně a pomalu končí zima. Nebo aspoň tak přijde. A už bývá i teplej teď. Takže to je paráda. No, prohráváme o 7 kg. No. Phantom. Jako, upřímně to jsem nikdy nepochopil. Ten tým deathmatch je sice super, ale nechápu moc ty spely, protože třeba jak teď je ta sova. Proč by někdo používal drona na deathmatch? Jako, já si myslím, že deathmatch je o trénování aimu a ne tady o trénování spelu, ale to nevadí. To se dá dělat. A ještě jeden to je. A je. Došli mi na boje. Ajajaj. To jsem hodně trounul. To je škoda. No nic, vypadá to, že prohrajeme. Ale je to jenom deathmatch, takže to je v pohodě. Ajajaj, to bylo být pěkné. Každopádně omlouvám se za takový krátký gameplay a vím, že jsem toho moc neřekl, ale přece